Lukáš Koudelka, vyhlášen nejlepší hráč Jihlavy ve třetím čtvrtfinálovém zápasu. Jak by si popsal toto rozhodující utkání? No, po první třetině jsem si myslel, že už to máme v kapse, ale opět Kyjov ukázal svou sílu s reprezentantem Fráněm, přes kterého se velice jednoduše dostávají do pásma, dokáže tam podržet míček. Vytek jeho pětky tam vlastně jako doběhne. Naši beci s ním měli problémy, my jsme s ním měli problémy celou dobu, co jsme hráli tu sérii. Byl to jako článek, který tam hodně vyčníval. Byla i škoda, v té druhé třetině jsme měli taky šance, kdyby jsme je proměnili. Nemuselo být z toho takový drama a určitě jsme rádi, za to jsme postoupili dál. Jak by si zhodnotil celkově čtvrtfinále s Kyjovem? No tak první zápas, to jsme tak nějak zaspali. Mysleli jsme si, možná je to půjde samo. Včera jsme na ně vlítli, vedli se 3-0. Druhou třetinu jsme zaspali. Po druhé to bylo 4-3, najednou 4-4. Naštěstí sílou a srdcem našeho týmu jsme to dotáhli do vítězného konce. A dneska po první třetině, místo toho, aby se hráli klidný hokejbal, dohráli jsme si to v klidu, tak jsme se do poslední chvíle vlastně stresovali o výsledek a o postup v finále. Naštěstí jsme tam.